Vítám u dalšího videa a v tomto videu si zahrajeme Fortnite, zbraň, jenom tady tuto. Viděli jste ji tam? Uvidíte i ve hře, no. Budu moc rád za odběr, like, nahoď sem určitě nějaký koment a prostě budu rád za odběr, like. Fakt si toho vážím, lidi. Rád bych strašně řekl I support the creator, ale nemám. Ach jo. Ne, nebudu se tvářit jak kámo 5letý kdo, co kámo green screenu, je. Takže, tak no. Takže jdeme hrát Fortnite, kámo. Já se strašně bojím. Jak to dopadne? Fišák, vole. Fishstick. Mě to strašně ladí. Mám taky, čekej. Takže, koukneme se na NPCčka. Vidíte, jak mi to blbne? To je strašně blbý. OK, asi žádný NPCčko, co mám odemklý, to neprodává, takže asi si to najdeme. Asi bych spadl... Počkej, jak se to jmenuje, já už jsem zapomněl. Reckless Railways, neumím to vyslovit, takže pardon, lidi. Tak jo. Padá tu s námi docela dost sápku, já se spadnu semka, ale zase blbý to, že já nemůžu používat žádnou zbraň. To jsem nedomyslel. Ne, dobrý. Jdi pryč. Ne, prosím. Utíkáme, lidi. Zdráháme. Utíkej, dělej. Tam je, už má zbraň, hej, borci. Se bojím. Bude nějaký maniak, ne? Ne, dobrý. A jo, já jsem vám vlastně sliboval ještě ten návod na ty vizuálky, že ano. Takže hnedka po tomhle videu vám to udělám. Co tady to NPC? Jinak normálně lidičky, healy, asi bych si to povolil křídla. Grappler, ty, shield bubble a shockwave, ano. Samozřejmě healíky, jak jsem říkal, a asi medailonky bych si bral, kdybych našel. Takže bych si asi medailonek vzal, ale nejlepší na té zbraní je to, že ta zbraň má nekonečnou nábojů a já si koupím asi NPC. Sice jako nemá tu zbraň, co my hrajeme, ale tak podle mě by to nevadilo. Lidi, pokud tady tohle berete jako podvod, napište mi to klidně, fakt. Napište mi to, já budu vědět, že to v příští challenge dělat nemám. No kde je ten bod? Tu je. Takže. Vůbec nevím, kam jedu. Kam já natáčím video a prostě tam děti řvou na hřišti, to je fakt GG. A mně se nechce zavírat to okno, prosím, mě teplo. Mňau. Prosím, neřvěte. Kde je ten bod? Aha, dobré, no, tak nic, pojď, utíkej. Uí. Sakryš.
Ne, já zničil pneumatiku, kámo. To ne. To byly cápečci, bojím se strašně moc, nemám žádnou zbraň. Kámo, reálně vždycky, ale vždycky tu zbraň najdu a zrovna teďkom ne. Prostě nechápím. Znič. Hlavně hodně matra chceme, že ano. Můžete napsat i od jaké sezóny hrajete. Já hraju od chapter 3. Ale vždycky kámoši říkají, že si typují třeba na chapter 2. Kámo, legendary pistolka. Kámo, borci, tak tady na té lokaci. Kde jsme? Jo. Tady na té lokaci blízko Grand Glacier máte legendary pistolku, kámo, za 400 goldů. Prostě kámo, já bych si tak rád koupil. Že já challenge dodržu. No kámo, tak ještě fialová snipa, kámo, hej. Rychle tady to video přejmenuju pouze snipy a ty a pistolky, kámo, a hnedko si to koupím a vezmu. Ne, abych neudělal. Je to moje chyba. Takzvaně. Ne. Kámo, tak jestli tady... Dobrý, já už jsem chtěl říct, jestli tady bude zlatý AKčko, kámo, cápek, já zdrhám. Kontroler se mi vybil, sakryš. Pardon lidi, tady za toto. Ale hold kontroler hráči mají takový problémy. Teď už jsem. Ne, prosím, dělej. Ne. Hej, přestaň. Kamo, satan. Rychle, nabíječku. Dobrý. Kámo, mě štve, že hej, my jsme v top 50 a furt žádná zbraň. Ale žádná. 40 sápků proti nám a my nemáme zbraň. Tady jsou naše 2 auta. GG. Asi ho vezmu, sice už s ním moc daleko nedojedu. Já nevím, kámo. What the hell to tak jo. Tady byly nějaký fotíky, rychle. No tak, zase pistolka. Reálně tady v tu hru bych se nezahrál ani normální. Prostě tam byla legendary pistolka, tady Burst SMG, tam ARK. Kámo, ale prostě mě to napadlo, protože jsem ji minulou hru měl. Kámo, zase pistolka. Tak já už nevím. Když tak nevšimejte si toho vlevo nahoře. To tam teď chvilinku naskakovat bude. Prosím. 2 věci. Prosím, ať to najdu a prosím, ať tu nejsou cápce.
Co ty, kamaráde? No, dobrý. Nezačal jsi to prodávat náhodou, tak... Ne, nekoupil jsi to někde na Aukru a nezačal jsi to prodávat? Nebo tak někde, na Temu, na Heurece? Kamo, ne, můžu bombičky? Jo, můžu, ne. Podle mě. Bombičky bych si dovolil. Pojď, mytiky. Ty vole, ne. Já nevím. To jsou auta, beru a zdrhám. Já tu neprojedu, kámo. Prostě. Ten kámo cápek, kdyby věděl, že mám zbraň, on by mě takhle utek fakt nenechal. Neprojedu tu. Pojď, rychle. Nevím, kámo. Hajzlík. Kámo, já vím lidi, že tady to video má 11 minut, ale a nic se tu neděje, ale já prostě nemám zbraň. No, kámo, tak to je úplně GG. On půjde po mně, podle mě. Nikde. Není tu, kámo, nevím, fakt. To nice. Jenže radši bych pozval tu zbraň, hej. Kam top 24 a top 25 a furt nic, hej. Nevím, kámo, už. Nevím, kam máme sportce. Já bych vždycky našel tady, u této jachty. Ne, to je medailonek. Tam nahoře skáče, už ho vidím. Kamarů, ty vole, já jsem se lek. Dělej věč tam. Borci, nechci nic říkat, ale je asi po mně, ale já i taky, kámo, zás fialová pumpa. Já už na to nemám. Čumte na můj loot, hej. Čumte prostě na tu. To je prostě... Ne, čekajte lidi, pardon. Ale prostě tohle začátečníci dělají, no. Hold. Kamo, já nemám žádnou zbraň. Nech mě plus. Ne. Kamo, neměl jsem žádnou zbraň, lidi. Dáme ještě jednu. Zkusím spadnout k jachtě. Takže lidi, já bych skočil hned sem na jachtu. Sem. Prostě tady máte takovou jachtičku vedle... kde tam? Tady Grimgate. Podle mě to jako všichni víte. Come on, na mě se spadla kamera.
Chcete tež přesní dávku? Na, dej se. Dobrá. A to fruit a go. Nastala dneska ve škole. Počkej, modrá pumpa. Beru. Ne, já mám vlastně challenge. Kámo. To ne. A tak je to cápek, borci, já nemám co jiného dělat, já ho musím zabít. Já chcípnu lidi, jestli ho nezabiju. Lidi, pardon, ale já ho musím zabít. Ty vole, pardon, zase prosté slovo. Já ho musím ale lidi zabít, jo, lidičky. Moc se vám všem omlouvám. Já tě vidím. No znič to. No dělej, já to nebudu ničit, ježišmarja, tak to zničím. Šel týmovat? Fakt pardon, ale fakt jsem musel, jako on by mě zabil. Tady jsem na té jachtě neměl kde utéct, fakt, teďka všechno vyhazuju. Se vám strašlivě omlouvám. Ne. No tak, ale už padni. To je bot. A pickaxe můžu, ne už. Ne. Nech mě. Já to bavíš, co mě nahánět, když nemám zbraň. Ne. Už ne. Plus. Ne, plus. Už stojte, že... Nevím, co mám teď dělat. Zmizel? Jezu, jsou ty legendary chestky. Jdem pro ně. Pardon za divný zvuk. Hledal jsem si přesný dávku. Mně připadá, jak kdybyste ty hlavičky měly 4.
Mám 20 minut video. Kamu, já doufám, že to tam padne. Čtvrtápek? Ne. To je ve vodě? Ne. Dobrý, je to nahoře. Kamo, lidi, chápete to? Já sebe tež nechápu. Tady to je. Přestaň. Přestaň! Tak, tady už takhle chce neprostřelíš. Kamo, ale no tak. Kde je druhá kamoš v Pleasant Piazza? To za hodinu. Ty vole. Hej kámo, ale je sorry, dvakrát musím podvádět. Fakt, chcete vidět nějaký vin? Kámo, jediná tačka zbraně prostě pickaxe. Yes, mám to! Mám to. Juhu, a jde se fajtit. Kámo, sorry lidi, já teď... Bolí mě strašně žebra. Jo, aha. Takže tady tež musíš nadměřovat, no tak to je úplně GG. Hej, já nechápu, jako, proč to udělali to nadměřování. Já chápu, že to je víc reálný, ale jako... Prostě WTF, aspoň u takových zbraní nechte normální. Prostě, že jo, lidi. Jako komu se to líbí, tak jo, no, ale jako... Proč lítá? Jo, aha. No, ty mě teď nech. Jaj, to není tapka. To je nice. Jo, a můžete to stakovat, lidi, což je fakt hodně dobrý. Jsem to minulou hru zkoušel. Takže byl bych rád, kdybych našel ještě třeba jedno. Je. No. Mám prostě taky dobrý loot, hej. Kam jsem salek? Jeden blok. Pojď, doveď mě k ne... Já ty jsi teleportoval, ok, takže je daleko.
On není úplně nejblíž. Tu bude. No. Tady je. Kámo. Ta zbraň je prostě OP. Taky dobrý Arko. Ta zbraň je prostě OP. Ty vole. Ale asi ne na blízku, no. Na blízku ne, no. To ne, no. Ne. Tak jak to mám přebít, jako? To mi řekni, prosím tě. To ako sa to přebíja. Pojď. Jo, a já dostanu snipe. No prostě já zabijem a dostanu snipe. No prostě snipe. No lidi, já si myslím, kámo, že 4 killy s tím byly fakt dobrý. A máme 13. místo taky, takže fakt děkuji za zhlídnutí a omlouvám se za půlhodinový video a zatím čus.